Tam není soud, má. On se rád fotí. Je? Jasně, jste. A půjdeš pod příště se stricem na tábora? Jo. Půjdeš? Budeš s ním opékat pekáčky? On zase přijede stric, víš? Už to mají domluvené s urbánkem, že tam bude stavět auto. Ano, už jste navázali vztah. Na chodníku? Jo, to je jeho chodník. Není, ale tak je to před jeho barákem.